Vyřazením z play-off házenkářům zubří sezóna ještě neskončila. Jen místo bojů o titul hrají o celkové umístění v letošním ročníku extraligy. Jejich prvním soupeřem byl Frýdek Místek. Úvodní utkání ve Frýdku Místku prohráli o 4 branky a v domácí odvětě museli ztrátu dohánět. V této první půli se jim to příliš nedařilo. Domácí gumárny v zelených dresech sice zpočátku vedli, ale hosté pokaždé dokázali jejich hubený jednobrankový náskok zlikvidovat. V 11. minutě zvyšoval Šíra na 5-4. Jenže pak brankář hostů zmařil další útok domácích a v zápěti po Michálek z křídla znovu skóre srovnal. Ve 13. minutě šli hosté dokonce na chvíli do vedení, když Orsága překonal Petrovský. Gumárnám chvíli trvalo, než stačili odpovědět. Až o 2 minuty později domácí kanonýr Hrska vyrovnal na 6-6. Podobný průběh měl prakticky celý zbytek první půle. Až těsně před přestávkou zubří odskočilo o 2 góly, vedlo 14-12. Vstup do druhého poločasu ale vyšel domácím na jedničku. Během 6 minut vedli 18-12 a hosté už na zvrat v utkání nenašli dost sil. Zubří nakonec porazilo Frýdek Místek poměrně vysoko 28-19 a s pražskou Duklou bude hrát o 5. místo. První utkání bude v polovině května v Praze.